Závislost na drogách, šikana nebo problémy s rodiči, to jsou nejčastější témata, která natáčí studenti základních a středních škol v rámci festivalu Antifat Fest. V kině Lucerna byly během středečního dopoledne představeny ty nejlepší snímky. Podle porotců se kvalita filmů neustále zvyšuje. Je vidět, že se účastníci stále zlepšují a zlepšují samozřejmě. Není to dokonalé, ale jsou to začátečníci, ale na velmi slušné úrovni. Přestože se většina témat opakuje, mladí tvůrci dokáží v každém roce překvapit něčím novým. Ta témata, která tam byla, jako drogy a podobně, nebo i klasická šikana, že by se ztrácely, ale prostě teď je větší důraz skladený vlastně, nebo větší plocha se věnuje kybernetické šikaně. Na kyberšikanu se zaměřil i tým Viktorie Kolarevičové ze základní školy Chmelnice. Jde o to, že jsou dvě holky, které nemají rádi spolužačku, takže vytvoří falešný účet na Facebooku, aby ji mohli šikanovat a chtějí po ní nahat ty fotky, ona jim je pošle a nakonec to rozešlou celý škole. Na počítačovou závislost se zaměřil Maximilian Wieser se svým týmem z gymnázia Tomase Manna. My máme na téma počítačová závislost a vybrali jsme se ho, protože jsme chtěli být trochu originálnější. Jelikož minulý rok kámoši už točili film a ten byl na drogy a alkohol, tak jsme si tenhle rok mysleli, že to bude něco originálnější. Porota udělila hlavní cenu v kategorii základní škol dívčímu uskupení z Prahy 12, vystupujícímu pod názvem AVEK za snímek maličkosti. Mezi středními školami byl vybrán jako nejlepší film After Dark týmu Onion z Prahy 6. David Vilček, Televize Praha. Co ty tedy děláš?